Jaroslav Vaněk má neobyčejně velké srdce. Přes 10 let pomáhá opuštěným zvířatům v útulku v Ústí nad Labem, kam denně dochází. Venčí psy a nosí jim zvířecí pamlsky. Učí je základní povely, aby měli větší šanci k adopci. Do útulku jsem se dostal v roce 2009, když jsem někde na internetu čet, že ústecký útulek schání pro pejsky deky na Vánoce, krmení. Tak jsem koupil pytel krmení a přišel jsem do útulku. To byla moje první návštěva. Chtěl jsem si vyvenčit některého pejska. Tak mi byl doporučen pejsek Basty. Byl to černý kříženec. Vyvedl jsem ho ven a protože se mi v útulku zalíbilo, přišel jsem i druhý den, přišel jsem třetí den a chytlo mě to u srdce, že jsem u této činnosti zůstal až do dnešního dne. Když jsem viděl ty pejsky, jak se dostanou do útulku, ty jejich osudy, většinou jako nešťastné, protože jak se dostávají pejskové do útulku? Buď jim umře páníček, panička, což je menší množství, ale větší množství je to, že se pejskové buď je najdou policajti, přivezou je, jsou vyhozený, nebo je někdo uváže u útulku, nebo je uváže v lese, aby je nikdo nenašel. A mě v těch pejsků bylo tak jako líto. Osudy těch pejsků někdy nejsou zrovna příjemné. Tuto činnost už vykonávám 9 roků a pokud mi zdraví dovolí, tak si myslím, že tady ještě nějaký ten čas zůstanu. A pro ostatní bych chtěl vzkázat jenom to, nebojte se přijít do útulku, vzít si pejska, jenom třeba na procházku. Ty oči, které pak uvidíte, vám řeknou všechno.